Nachádzame sa na Polten v Rakúsku, pred kamerou mám Milana Oboržila. Milane, získal si Elite Pro kartu, ja som ti ju predpovedal už potom, ako si vystúpil na súťažné pódium v kategórii na 90 kg. Aké máš pocity prezrať? Zatím mne to vôbec nedochází. To som ešte ani nedošlo, že som vyhral kategórii na to, takže som vyhral absolútne. Takže ešte mi to nedochází. No teď akorát řeším telefonu pořád na svaz, abych dostal povolenie a mohol startovať ešte dneska večer za profesionály a hneď si strihnúť pro debit. Si ma predbehol, mal som druhú otázku pre teba pripravenú, že či budeš večer súťažiť. Ja som rád, že si ukázal dneska na súťažnom pódiu v Rakúsku životnú formu. Ja som ťa lepšieho nevidel, to znamená, bol by som veľmi sklamaný, keby si tú prokartu nezískal. Koho si považoval ty v kategórii na 90 kg za najväčšieho supera? Já ani tak nějak nevím, mě vždycky přijdou všichni, že jsou lepší jak já, takže vůbec nevím, jakože kdo byl tak největší soupeř. Já jsem prostě snažil soustředit na sebe, ale všichni mi přišli nějakým způsobem lepší než já, protože vždycky se dívám na to, co vlastně já nemám a oni mají, tak v tom hledám jakože to lepší, ale prostě vyšlo to. No, asi jsem byl nejvíc připravený takhle, co jsem se díval na fotky a na videa, co jsem si nechal natočit, takže možná díky tomu. No. Čaká ťa Elite Pro, ja verím, že dostaneš súhlas od zväzu. Za nejakú hodinu nastúpiš na súťažné pódium spoločne s Michalom Križankom a spol. No, nastúpim, už som súhlas dostal, už som sa práve dovolal, tak pani Žižko říkala, že mi akoby samozrejme súhlas dá, takže teď musím jenom napsat panu Joseu Mariovi, aby akože sa dohodli medzi sebou, takže súhlas od našeho svazu som dostal a teď už jenom počkat, až sa to vyřídí medzi sebou. No a jelikož jako pro sú do 90 na 90, ja som navážil 95,5, takže jdu jakoby do Open, takže to bude jako masakr stopnout si vedle 120-kilového Michala Križánka. Tak sú tam aj menší chlapci ako on, tak uvidíme, ako to dopadne. Tvojím cieľom je súťažiť v kategórii zrejme nad 90 kg Elite Pro. Jo, protože si nedovedu stať, že by měl na sobě ještě pálit nějakých 5-6 kg svalů, už teďkom jsem to musel hodně škrtit, protože jsem jednu chvilku měl docela problém sundat váhu, že mi to strašně tělo chtělo strašně růst, takže jsem musel sundat jídlo a vyloženě to škrtit na jídle, abych vůbec do té stovky se vešel. Takže Open bude jakoby určitě do budoucna. Úprimne, keď sme robili rozhovor pre Islabs Radio, myslím, že to bolo nejaké 2 alebo 3 týždne dozadu, tak ja som veril, že uspeješ v Rakúsku. Mal som nejaké informácie od Maja Čambala, vedel som, že chodíš do činkárne Čambal, sme sa tam raz alebo dvakrát stretli. Zrejme si nejak duši v kutiku počítal aj ty, že získaš tú Elite Pro kartu. Já jsem letos byl prostě tak nějak jakoby jinak nastavený, prostě užíval jsem si celou přípravu a ono to tak všechno jako dobře šlo, že jsem i cítil, že letos prostě vypadám nejlíp, co jsem kdy vypadal. Když jsem se na to díval a hlavně když jsem slyšel od všech lidí, jako co tomu samozřejmě rozumí, třeba od tebe, od Maja, tak. Od Kavalíra, od Tomáše, že prostě tam letos všechno je, že to vypadá dobře nadějně, tak mi to dávalo jako takový pocit sebevědomí, že by to mohlo letos klapnout a prostě klaplo to, no, povedlo se. Gratulujem. Ja keď niečo plánujem, tak stále sa pripravím na niekoľko mesiacov dopredu, alebo povedzme dokonca na niekoľko rokov. V tvojom prípade otázka, pozrel si, aké súťaže má Elite Pro v tomto roku? Ne, vůbec, nepozrel, nedíval jsem se, já jsem to prostě bral, takže jdu z těchto, co jsem měl v plánu 4 soutěží, prostě zkusit vyhrát kartu, buď to vyjde na první, na druhé, nebo na třetí, nebo na čtvrté soutěži a doříkal jsem si, že by to nevyšlo, tak už fakt na to kašlu, že bych to prostě asi vzdal a tím, že to vyšlo, tak vlastně teď už půjdu první, příští týden do Varšavy bych šel další, pak asi Katovice další a víceméně ty, co jsem měl naplánované jako amatérské, tak půjdu jako profesionální. Dobré, těším se, že to tak dobré dobratlo, myslím si, že nejen já, ale Majo Čambal. Všetci, ktorí ti fandia na Slovensku a samozrejme v Čechách majú radosť. Milan, ešte raz gratulujem, je to veľký úspech, vyzerala si veľmi dobre. V podstate výsledok nie je podstatný, podstatné je to, že mal si životnú formu a ešte tam vidím možnosť sa ďalej zlepšovať. Toto je súťaženie v tej organizácii Elite Pro by nemuselo byť márne. Gratulujem, teším sa. Ďakujem moc. Milan Oboril, overall champion and new IFBB Elite Pro. Milan, nižšie, na stranu. Congrats,
to the overall champion Milan Oborin from Czech Republic. And